Jak sestavit trénink s vlastní váhou část 3. Výběr cviků. V tomhle videu si už vybereš přesně vhodný cviky pro tvoji silovou úroveň, aby ten cvik nebyl moc těžký nebo lehký a aby celý trénink fungoval. V minulém videu jsme si vybírali kategorii, do které budeme spadat. Já budu sestavovat trénink pro úplného začátečníka. A to z jednoduchého důvodu, protože vám všem chci ukázat, že nasadit silový trénink s vlastní váhou rozhodně není určený pouze pro nějaký osvalený atlety nebo pro lidi, kteří jsou v dobré kondici. Chci vám ukázat, že se dá nasadit taková obtížnost cviku, kterou zvládne provést v podstatě kdokoliv. Tady do té kategorie spadá člověk, co nikdy necvičil, vrací se po velmi dlouhé době, a to až roky, a nebo má nadváhu či obezitu. Tak já tady půjdu přeskočit do výběru cviků, můžu kliknout zde, můžu přejít tady v navigaci, ale já vám chci ukázat, jak se přesouvat po webu pomocí rozcestníku, což je tady vpravo dole, na mobilu to bude uprostřed stránky. Kliknu a zde můžu přecházet mezi zakoupenýma modulama. Momentálně je dostupný pouze Nauč se trénovat, a to pouze v omezené variantě. Zde se může přejít do zásobníku cviků. Na první stránce najdete, jak zahrát se před silovým tréninkem a nástup do stojky, to nás teď nezajímá. Já skočím rovnou do výběru cviku a to je to nejdůležitější. Zase, možná už naposled tady zopakuju, pro začátečníky, ty chtějí si vybrat takovou variantu cviku, kterou zvládnou 5x a 6x dobrou technikou. Je to tady zvýrazněný. Pokud se pokročí začátečník, musíte si už to zakoupit, tam už se zaměřujete vlastně na sílu nebo na nabírání podle vašich preferencí. Tak, co je také důležité pochopit u sestavení tréninku, že cviky se vybírají podle toho, jakou svalovou kategorii posilují. Cviky jsou rozdělené na vertikální tah, do čeho spadají schyby, horizontální tah, do čeho padají horizontální přítahy a podobně. Z každé této kategorie si budete muset vybrat jeden cvik, který budete provádět ve svém tréninku, ať už vás bude omezovat náčiní, nebo budete mít nějaké preference. Zde nad tím je to popsaný. Pokud nemáte bradla, budete muset vybrat pajkliky, což spadá tady do vertikálního tlaku. Pokud je u cviku lomítko, tak to znamená, že si můžete vybrat z 2 variant. Dále tady zmiňuji, že v páru nesmí být stejná svalová kategorie. Protože jsem v minulém videu tuhle informaci přeskočil, tak nastává skvělá příležitost vám ukázat rejstřík, do kterého skočím v rozcestníku. Přeskočím, tady nahoře napíšu pár a zjistím, že spárovaná série jsou cviky, které jsou spojený a trénují rozdílné svalové partie. Tady například schyby a dipy, takže co je důležité, nepárujte vertikální tah a horizontální tah, protože trénují víceméně stejné svaly, a stejně tak nepárujte vertikální tlak a horizontální tlak. Můžete párovat například schyby s dřepama, protože vertikální tah a nohy tlak samozřejmě netrénují stejné svaly. U cviků, který si ukážeme za chvíli, uvidíte například level 4A a level 4B, což znamená, že si můžete vybrat jednu z variant. Uvádím tady příklad, že si můžete vybrat mezi negativními schyby a schyby s odporovou gumou. Pokud nemáte odporové gumy, tak samozřejmě budete provádět negativní schyby. Teď se teda pustíme už do výběru cviku. Tady přeskočím do vrchní části těla. Jak vidíte, je tady spodní část těla a střed těla. Já to tady všechno zmíním u jednoho cviku, ale vy budete muset projít všechny tyhle svalové kategorie, skupiny svalů a vybrat si jeden z těch cviků, který zvládnete 5x za sebou s dobrou technikou pro úplný začátečníky a začátečníky. Tak já tady zaškrtnu například teda vertikální tah, zůstanu tady schyby. Tady máte popis, jak ten cvik provádět a tipy jak na to, například jak mít úchop, šířku úchopu, nějaký tip na to, jak to provádět a samozřejmě jaké nedělat ideálně chyby. Dále u cviku na vrchní část těla najdete, jak se mají pohybovat lopatky, což poté najdeme v 10. části, kterou si ještě ukážeme. A nyní přichází ten čas, kdy vlastně vy půjdete na workout do posilovny nebo doma, kdekoliv trénujete, a budete vyzkoušet
co zvládnete 5krát s dobrou technikou. Tak, jak jsem zmiňoval, i přesto, že jste nikdy necvičili například, nebo máte tuky navíc, nebo prostě jste mimo formu, takovýhle cvik věřím, že zvládne většina z vás. Tohle je varianta, kdy si umístíte kruhy tak, abyste na špičkách byli na klíčních kostech a následně provádíte schyby s nohama na zemi. To znamená, že si můžete těma nohama pomoct tak hodně, jak potřebujete. Projdete plný rozsah pohybu a časem tím zesilíte. Například tady je ve videu ukázaný, že je progres na jedné noze, protože samozřejmě do toho budete dávat méně síly. Přesně tímhle způsobem se pak nasazují těžší varianty. Tady je ukázaný například, že i v rozsahu jednoho cviku se to různě stěžuje. Tady na začátku se vyskakuje bez pomalení, ale časem už se budete snažit ten pohyb dolů aspoň trošku brzdit. A následně se zase můžete vypracovat už na to negativní, který už opravdu je 5 až 10 sekund dolů. Pokud byste si zakoupili kurz, tak vlastně za prvý se vám otevře více cviků, za druhý se vám otevře tady takový seznam cviků, což je zjednodušený zásobník, který jsem vytvořil proto, kdybyste potřebovali rychle vlítnout a podívat se na techniku, tak vlastně to je krásně odlevelovaný a můžete samozřejmě kdykoliv přehrát video. To je jenom taková vsuvka. Já bych ještě rád upozornil na to, že vlastně u každého cviku zase uvidíte, jakou máte mít pozici těla a pozice lopatek, a to je v té části 10. A každá lekce se tady tomu věnuje, jaké je správné držení těla a jak správně přechází lopatky během provádění cviků. Tohle z tohohle videa všechno. V příštím videu už dáme trénink dokupy. Budu se na vás těšit.